Ahoj, spolek, zdraví vás VACZ, tu další informačky ze světa tanků. Začneme tím, že Super Kravaťák je zpět v CC programu, je zpět kontributorem, takže gratulka, to je zrovna člověk, který by v tom programu docela chyběl, takže super, už jich moc nezbývá, kteří by tam ještě si zasloužili také být. Takže palec nahoru. Pokud plánujete založení nějakého nového účtu, tak je tady kód, díky kterému můžete získat pár premiáčků, některé z nich tady jenom na 10 bitev a 7 dní prémiového účtu, 250 000 kreditů a tak dále, takže pokud něco takového plánujete, nebo třeba další rekrutační účet, můžete využít tady hned z toho, je to ze stránky, která nám mimo jiné opakuje, že budete-li koukat na Twitch, na oficiální kanál nebo na spolupracující kanály, můžete získat dropy, to jsou malé škatulky, po 60, 140, 180 minutách, nebo stání v garáži, nebo něco lepšího, pokud budete mít extra štěstí. A jinak teda to je upoutávka na dnešní stream historický, v podstatě, který už proběhl. V adventním kalendáři máme dnes prémiového Poláka, je to tuším druhý případ, kdy jsme se netrefili do tady toho seznamu, který aktualizujeme na Heat News. Ještě nám tady něco maličko zbývá, takže zatím docela úspěšnost, i když už ne 100%. Běží nám akce, která, víš, upoutávka vyšla teda včera, to znamená se zpožděním přibližně 4 dnů, než by asi měla vyjít, ale nemusí nás to úplně mrzet. Můžete si zvolit, který z těchto dvou stylů se vám líbí více, buď to vánočně oplácaný Panzerkampfwagen a nebo UDES rozpraskaný a z těch prasklin. V garáži více, v bitvě poněkud méně, vystupuje záře tajemná ošklivácká. Zadáte jeden z těchto kódů, stačí kliknout na to oranžové políčko a už vás to všechny nasměruje. Co máte dělat, abyste tohle kamo získali? Jednak musí nás být víc a tím pádem získáme to kamo, které získá více hlasů tímto stylem a je potřeba plnit mise. Žádné zvláštní mise, mise od Chucka Norrise, a pokud se ptáte, že už jsme to prošvihli a že několik těch misí už proběhlo, tak oni se započítávají zpětně. Jinak tady máte pak ukázaný, co a jak, který to kamuflážní styl je který a nějaké podrobnosti, koupit co můžete, ale za takovéhle kýče nevím, jestli úplně vyhazovat peníze. Takže plňte mise od Chucka, přihlašte se pod jedním z těchto bonusových kódů a uvidíme, co z toho vypadne. Je možný, protože v minulosti se to tak stalo, že nakonec ty kamuflážní styly dostaneme oba, ale slíbit vám to fakt nemůžu. Události víkendu, a to v podstatě události roku v podstatě v herním světě, byl stream s vývojáři. Stream s vývojáři proběhl v ruštině. Byl překládán do spousty jazyků z anglického výtahu, o tom ještě budeme mluvit, máme i na stránkách něco. A zaznělo tam spousta a spousta zajímavých věcí. To, že tam byly Twitch Drops, nás v tento moment moc nezajímá, nás zajímá, co tam bylo. Hezky, moc hezky to rozebral Gotvi, v tom videu, samozřejmě i tohle video, všechno důležité dostanete pod video do popisku a do prvního připnutého komentáře. Takže příští rok nás pravděpodobně čekají změny kolem výbušní munice, Hček, Artin, posádka 2.0, nějaký nový tanky, mapy, Battle Pass. To tady vidíte a jelikož je to hodně témat a je to hodně obsáhlý, tak já si tady nebudu úplně plácat v tom, abych vám něco řekl. K tomu řeknu vám to, když tak zítra na streamu, kterýho záznam pravidelně je zdarma k dispozici. Jsou to podle mě úpravy zajímavé a podrobně si je rozebereme asi potom na tom streamu. Je to shrnutí v tomhle článku na Heat News, víceméně je to překlad z té anglické verze, která neobsahuje úplně všecko. Stejný překlad používá Gotvi tedy. Neobsahuje úplně všecko, něco maličko tam chybí, něco maličko ještě časem doplním. Vyjde ještě druhý článek na Heat News, kde budou právě ty střípky, které v anglickém překladu unikly. Je to sepsáno, stačí to jenom uspořádat trošku a vydat.
Bude se jednat o to, že příští rok bude spousta testovacích serverů a poměrně razantní změny ve hře a budou se týkat jednak té munice a všecko tady máte rozepsané. A asi si o tom fakt popovídáme spíš zítra. Zatím si přečtěte, o čem asi všecko to je za tady ten článek. Děkujeme mistru Misklikovi, který to bryskně z angličtiny přeložil. Takže na mě pak už zbyly jenom takový ty rozdíly a zbytky. Pokud vás zajímal samotný stream a rozumíte aspoň trošku rusky, tak vám dám i tady ty dva díly tohoto asi tříhodinového eposu celkově, kde odpovídali vývojáři v ruštině samozřejmě a je tady v ruštině i výtah toho, co tam vlastně všechno zaznělo. Takže pokud jste netrpěliví, můžete si popřekládat, naposlouchat a tak dále. No, stran těch posádek, ty úpravy jsem z nich trošku rozpačitý, snad nám to dovysvětlí, a protože to, co tam zatím zaznělo, by se Chucku Norrisovi asi moc nelíbilo. Mimo jiné, tam zaznělo, že československé tanky budou těžké, což nás všechny docela překvapilo, protože jsme čekali TDčka v míň atraktivnější pro někoho, v případě by jsme čekali lehké tanky. Těžké tanky moc ne, těch zpráv moc nemáme, ale přesto už máme venku statistiky Tier 7 prémiáku československého budoucího. Zatím samozřejmě první nástřel, teprve se prochází supertestem, takže měnit se toho bude asi dost. A já doufám, že se toho bude měnit dost, protože ty statistiky, které máme před sebou, odpovídají spíš tomu, že by to bylo celkem dost solidní Tier 6 prémiák, ale Tier 7 ne. Tak snad ten zbytek bude lepší a tady to trošku pofackujou. Pročtěte si a uvidíme. Tady nějaké povídání ještě dřívější od toho, všechno dostanete dolů do popisku, ať si můžete pročíst. Další článek na Heat News je už kompletní statistiky Konze Panzeru, kterého jsme tady inzerovali v minulém videu. Takže můžete juknout. To, co je tady s hvězdičkou, tak to je v tom jeho slavném siege módu, kde připomínám, že to je tank, který bude umět naklápět podvozek jako japonský STB nebo švédská TDčka. Pokud chcete z vánočního eventu vytáhnout co nejvíce kreditů a nestojíte o nějaké nízkotýrové tančíky, tak tady je takový droboučký návod, jak z toho vytáhnout těch kreditů co nejvíc, které tanky kupovat a obratem prodávat. Skončila nám jedna soutěž s obrázkama, sešlo se jich, můžu prozradit, kolem 80. Budeme to teď vyhodnocovat a hned tu máme kvíz otázky číslo 2, vánoční soutěž číslo 2, takže můžete se zúčastnit, kliknout odkaz na kvíz, není nic těžkého a odpovídejte a tipujte. A směle do toho. Na konzolích mají také nějaké své speciální události. A koho pak to tady asi máme jako jednoho, pokud jsem to pochopil správně, z velitelů, které můžete získat prvního a druhého i třetího pána pamětníci starých akčňáků, stříleček, filmů určitě pamatují. Takže i na konzolovou verzi tahle šílenost Chuck Norrisovská došla. Vyšlo pár různých bonus kódů, snažil jsem se minimálně dva dát sem do karty komunita, takže můžete proklikat, použít, jsou za tenhle ten kód jenom dvě malé škatulky, za ten druhý jsou nějaké prémiáky do pronájmu krátkodobého na 10 bitev, takže můžete zkusit, pokud už ty prémiáky v garáži máte, měli byste z toho získat aspoň 100% posádky. Pro milovníky historie, kteří umí anglicky ovšem, tu je jedna z modifikací amerického tanku, šermení podvozek a na tom divná věž na první pohled, že? Takže si můžete počíst, článek je celkem zajímavý, já jsem samozřejmě to musel prohnat Google překladačem, ale počtěte si. Taková dost velká zajímavost je údajně vietnamská varianta hry, kdy u těch nápověd před bitvou je údajně prý něco ve smyslu zatímco hraješ, tvá žena si hraje s jiným, což je velice motivační ke hře, že?
Tak, obrázek, máme tu dva premiáčky, kteří přišli do hry v relativně nedávné době. A z YouTube jsem vybral klasickou sérii streameři versus artilérie, respektive streameři trefení artilérií a jejich reakce. A pak je tu Ranzar, malovaný samozřejmě tematický k souboji Panzer Kampfwagenu 7 s Udesem alias ta akce na začátku, o které jsme mluvili, a jedny sranda se střihy. Jinak určitě mrkněte na toho Gotviho, shrnul to moc pěkně, pokud se vám nechce číst, tak ho určitě vyslechněte. Ode mě pro dnešek stručně všecko, zatím pá pá, nějaký ty lajky, komentáře, znáte to, že jo, děkuju.